Chile. Como ten Chile, také. No, taky, taky jsem tím Chile. Jezdí třeba v nějakých těch autech armádských po městě a kontrolu bezpečnosti? No, to taky, i když těch armádních autech po městě moc nechodí, jezdí spíš jako ty mimo města, těch armádních autech, aby něco se neblokovali dopravu. A to když jsou všichni, skoro všichni vojáci, tak asi nemusí nic moc kontrolovat. No, právě to je dobrá to je právě ten důvod, proč já vždycky lidem říkám, že si myslím, že Izrael je v podstatě téměř bezpečnější než v některých jiných zemích světa. A to je z toho důvodu, že tím, jaké je tam obrovské procento armády, která tam chodí, a my se tam sčítají, že po těch třech letech se zhruba sčítají ty lidi, tak toho vojáka tam potkáte v podstatě na každém kroku. Když jdete po městě, tak potkáte třeba pár vojáků, kteří jdou po městě, jako my máme policajty, tak oni jdou třeba v nějaké skupince, jdou po městě, a nebo naopak třeba jsou lidé na checkpointech, což je tady tohle zlo. A to jsou místa, kde když je zlom mezi izraelským územím a palestinským územím, tak vždycky ten vjezd do tohoto oblasti je hlídaný. Právě pro důvodu, aby se zabránilo různým těm bombovým útokům, tak oni vlastně na mátkově, pokud mají nějaký typ třeba, tak přímo cíleně zastaví auta a prohledávají auta, jsou tam i psy, že jo, kteří hledají drogy, po případě přímo bomby, a prohledávají vám celé auto, zavazadla, takhle věci. Tak právě ty lidé, kteří jsou v té armádě, tak jedno z jejich úkolů je, že stojí vlastně na těch checkpointech, kde se střídají, tam to v podstatě je otevřené 24 hodin denně, takže se musí několika šichtách střídat, a tam stojí a kontrolují projíždějící auta, takže kontrolují, jestli si mají všichni pořád papíry a jestli tam není něco divného. Takže to je, co se týče armády. Tak. Čeho se vyvarovat? Tak samozřejmě říkala jsem, že Izrael je relativně bezpečná země. To je pravda, ale i tam platí nějaké pravidla. Můžete se dostat do problému, pokud nebudete respektovat místní pravidla. Jedno z těch pravidel je, že tam se na některých místech musíte oblékat trošičku jinak, než bychom si byli zvyklí, že tady si prostě vezmeme.